Tristanův svět. Elliot. Vítám vás, dámy a pánové. Ano, jsem tady zase v mé celé posteli. Asi si pamatujete pár předešlých dílů, kde byl takový kluk, který se jmenuje Elliot. Ahoj všichni, já jsem Elliot a je mi 13 let. Seznámil jsem se s ním a dneska s ním mám naplánovaný sraz. Tak vás tam vezmu sebou. Zbuď se, Tristane. Neboj, mami, já už jsem zbuzený. Tak se to dělá, jsi hodný. Děkuji a teďka už jdeme opravdu na to. Ahoj Eliote, jak se máš? Ahoj Tristane, já se mám velice dobře. A Eliote, mám takovou jednu otázku, že ty budeš příští rok chodit k nám do třídy? No samozřejmě, já jsem se teďka přestěhoval. Já jsem bydlel dřív jinde a proto jsem taky ten rok byl poprvé na tom příměstském táboře. Já sice taky, ale to je asi jedno. Já taky se kamarádíš s tím jedním klukem, který se jmenuje Laris. No jasně, s tím se bavím už od první třídy, co chodím na základku, teď je to můj spolužák. Jo, já jsem se s tím kamarádil na tom příměstském táboře, víš? Jo, to je celkem dobrý, tak můžeme se někdy my tři skontaktovat a někam spolu jít. Jo, ale my jsme teďka spolu dva, takže asi můžeme někam jít. Jo, ale už se upřímně těším do školy, až tam budeš s náma chodit do třídy. Jo, A co vlastně budeme dělat? tak půjdeme na smrsku. Dobře. Jo, tak jdeme, akorát já nemám peněženku, já myslel, že ty to platíš. No ne, já nemám peněženku, já jsem si myslel, že ty to platíš. Ne, teď ty jsi mě sem pozval, ne? No ne, ty jsi mě pozval. No tak to vůbec. Ty máš.